Krásné dobré ráno, já vás zdravím u dnešního videa, prvního dne, který jsme strávili teda v Česku, nebo první den, který strávíme v Česku, začíná. A my dneska s Adámkem máme toho hodně jako v plánu, Adámek ještě spí. Musím říct, že já jsem spala úplně super a pojedeme do města. Mám v plánu jít s Adámkem k jeho doktorce a dětské, protože jsem si všimla, už je to asi měsíc a půl, že má na levém oku takový výrůstek, nebo prostě takovou bouličku, jo. A podle toho, co jsem já analyzovala jako velký doktor podle Google, tak je to normálně ječné zrno, teda ječné zrno bývá tady. A když se to udělá uprostřed oka, tak se tomu říká vlčí zrno. Aspoň si myslím, že je to ono. Doufám. Tak jdeme právě že k paní doktorce, aby se mu na to podívala a aby zjistila, co to je. No, potom mám dál v plánu jít na městský úřad, protože tam musím vyřídit jako plno nějakých věcí. Takže jsem zvědavá, jestli to vyřídím. Potom chci jít koupit Adámkovi papuče, protože tady nemá papuče, zapomněli jsme si je v Irsku. Takže jsem zvědavá, jestli se ženu papučky. No a to by mělo být asi všechno, když se tak jako nad tím rozmýšlím. Venku je nádherné počasí, fakt jsme to vychytali, krásně svítí sluníčko, je teplo, ale určitě slyšíte, že já jsem zase nachcípaná, samozřejmě. Stalo se to samé, co jako minule, když jsme tady přiletěli, tak já jsem se dneska ráno probudila a zase bolest v krku jako blázen. Takže už jsem si nastříkala do krku sprej. A už je to lepší a mám taky rýmu. Rýmu už jsem začala mít jakoby v Irsku, ale tím, jak jsme letěli v letadle, tak samozřejmě tam je ta klimatizace a potom jsme přiletěli do Bratislavy a počasí bylo zase jiné, že jo, takže to je jedno s druhým. Každopádně, dokud nemáme teplotu, tak je to super, že to je dnešní den. Nevím, jestli budu ve městě nahrávat, natáčet, protože toho vyřizování mám fakt hodně a hlavně jakoby jak člověk jde třeba do té nemocnice, tak tam je kopec jako kráva s prominutím a to teda při tom dnešním počasí, já si myslím, že by mě to zabilo, kdybych ještě jako měla to nahrávat, takže až přijdeme, tak já vám povykládám, co bylo. My jsme se teď vrátili z města a Adámek spinka a já musím říct, že jsem toho teda dneska vyřídila fakt, vlastně jsem vyřídila všechno, co jsem doufala, že vyřídím v průběhu týdne, tak jsem to všechno vyřídila dneska, jo. Což v Irsku by se mi v životě nestalo. Takže jsme šli napřed k jeho paní doktorce, ta nám dala doporučení na oční, šli jsme na oční, tam nám řekla sestřička, že jakoby, já jsem ho tam chtěla objednat, ale ona říkala, že vlastně jsou objednávky už udělané na měsíc dopředu, ale že nás klidně vezme jakoby paní doktorka, pokud si počkáme. Takže jsme čekali, asi bych řekla, 10 minut a přišli jsme na řadu, což bylo úplně super. Podívala se teda Adámkovi na to oko a říkala, že to je to vlčí zrno, jo, ječné zrno máte tady dole a vlčí zrno je prostě tady, jak to má on. A dala mu na to mastičku, kterou jsem mu teda vyzvedla v lékárně. Potom mu mám na to přikládat takovou, jako říkala, něco teplého, teplý obklad, aby se to jakoby jako doufejme, že se to jako praskne a vyteče ten hnis. Koupila jsem mu, nebo teda objednala jsem mu, protože ji neměli v lékárně. Je to taková maska s gelem a ono to lupne, nějak to paní doktorka mi to jako ukazovala, to tak vevnitř to praskne a ono to jakoby je teplé, jo, až horké. Tak místo toho, abych mu musela nahřívat jakoby vajíčko, ona říkala, že to dá dělat vajíčkem, a Aneško, nech ty koláče. Tak jsem mu teda jakoby objednala tu masku, říkala mi v lékárně paní lékárnice, že myslím 245 korun to stojí. No a zítra si to mám mít vyzvednout, takže to je další věc, super. No a potom Adámkovi mám teda natírat tou mastičkou tady vlastně do spodního, pod spodní víčko, ne, i když on to má jakoby na levém oku, pod horním víčkem, tak se to má natírat do spodního víčka, ono se to pak vlastně přetáhne navrch 4x denně. Měsíc a potom dávat ty obklady a pokud by se mu to jako neprasklo samo, tak to potom musí chirurgicky jako naříznout a odstranit, tak já doufám, že to nebudeme muset dělat, protože to bychom potom tady museli přijet nebo to dělat v průběhu jakoby třeba v létě. No takže to jsem měla vyřízené. Toto by se nestalo v Irsku, fakt by se to nestalo, že bych někam přišla
jenom tak, jakoby bez objednání k obvodní lékařce, to tam neexistuje, tam se musíte objednat. Ale potom by neexistovalo to, že by mi řekla prostě obvodní lékařka, běžte si na oční a zeptejte se tam sestřičky, nebo vás třeba vezmou, třeba vás jako objednají, jo. S tím se tady to nedá fakt srovnat, jo, to absolutně. Je to nové jako oční ordinace, takže všechno tam bylo nové, fakt krásné, čisté, voňavé a dámek tam dostal hračky na hraní, takže já jsem byla úplně zase maximálně spokojená tady s tou péčí zdravotní. No a potom vlastně jsem šla na městský úřad, protože něco vyřizuju, co potřebuju v Irsku mít jako vyřízeno, tak to jsem si tam taky vyřídila. Mám se tam vrátit zpátky ve středu pro papírovačky, takže tam půjdu ve středu. No a co jsme potom ještě vyřídili, uvažuju. Koupila jsem nějaké věci, já vám ukážu, co jsem teda Adamkovi koupila. Tak Adamek neměl tady žádné papuče, tak jsem mu koupila papučky, tady ty česká výroba. Vypadají super, já jsem si zkoušela, nebo jemu jsem zkoušela jedny takové s fotbalisty, byly tam balony. A pak mi paní řekla, že mají ještě tady ty, tak jsem mu vzala ty, protože jak on je maniak teď do letadel, tak má tyto. Byl tam na výběr ještě vlastně bez těch přezek, ale ta přeska je dost těžko oddělat, takže já jsem řekla, že chci tu přesku, jako aby si to nesundával, i když musím říct, že on si nesundává papuče ani ty, co máme v Irsku, ale tak jako pro jistotu. Ale musím vám říct jednu věc. Co mě jakoby zase překvapilo, bylo to, že já jsem tam přišla, ta obuv, kde vlastně se to prodává u nás ve městě, tak tam má paní fakt obrovský výběr, jo. Já ani nevím, jak se to tam jmenuje. Ale jedno minus to má, protože ona to má v takové malé, poměrně malé místnosti a má tam strašně velký výběr všech různých dětských bot a má to vlastně, že jo, ty krabice naskládané všude. Takže tam máte úplně mini uličku, se kterou já jsem se tam málem neprodvala s tím naším kočárem. A to jako bylo dost takové, jo, že jsem si říkala, tyjo, tak mohla by to mít trošku jako tady, je to takové, jako vypadá to tam dost tak jakoby neúhledně, jo, že tam vlezete a připadáte si, že to na vás spadne všechny ty krabice, ale musím říct, že výběr tam má opravdu velký. No a co mě teda překvapilo, bylo, že když jsem se jí zeptala, že bych chtěla papuče ve velikosti 23,5 až 24, tak mě vlastně řekla, že se v polovičních velikostech nedělají, což mě překvapilo, protože u nás v obchodě máme normálně poloviční velikosti. A co mě překvapilo ještě víc, bylo, že vlastně ona mi dala ty papučky Adamkovi a vůbec, že by tam se mnou zůstala a zkontrolovala je třeba na něm, nebo se zeptala, jestli sedí a tak vůbec. Prostě nám je donesla, dala nám je a dala nám jednu, podotýkám, jo, dala mi jednu, tak já jsem se pak vyžádala, jestli bych mohla dostat i tu druhou, protože jak jsem řekla, jako každá noha je kolikrát jinak velká, jo. Teď jsme měli v práci holčičku, ta měla jednu velikost a půl rozdíl, jo, v botách. Takže jsem si vyžádala teda obě dvě papuče, zkusila jsem je a sedli mu jako dobře, má tam přesně místo, kolik potřebuje. Ale mě právě překvapilo to, že jako paní, která prodává dětské boty, má tam takový výběr, tak jako vůbec jako se nestarala, že by přišla, jak to děláme my v obchodě, a zkontrolovala, jestli mu správně sedí. Byla jsem z toho taková, jako mě to bylo jedno na jednu stranu, protože já vím, jak mají sedět boty, jako dělám v obchodě v dětském oddělení 5 let, takže vím, ale prostě dokážu si představit ty maminky, které neví, které prostě musí být úplně zmatené z toho, že tam stojí a zkouší to a teď neví, jestli to sedí, jo. No a asi tím, že jsem řekla, že chci velikost, teda jakou jsem chtěla, tak asi se neptala, jestli chceme změřit nožku, ale přesto jako jsem měla zeptat, jo, protože k nám do obchodu, když přijdou lidi, tak stejně prostě jim řekneme, že těm dětem nohu změříme tak, jak tak, protože jako velikost, která je někde jinde, nemusí znamenat 100%, že bude stejná u nás, jo, může tam být pár milimetrů jako rozdíl a už ta papuč nebo bota nemusí sedět. Tady kočka normálně se pustila do zavináčů. Já jsem taky, co jsem koupila, tak jsem koupila tady ty nádherné krásné buchty, vidíte to, ořechová a s makem. Jo, tak to jsem byla taková jako překvapená, že se nikdo nezeptal, nestaral. Já jsem teda řekla, že si vezmu tady ty. Papučky jsou super, fakt jsem z nich nadšená, ale jako myslím si, že to je dost důležité, jako to je hrozně důležité prostě zkontrolovat,
jako profesionál, když teda prodává ty papuče a boty dětské, tak zkontrolovat, jestli jako sednou správně, jo. Protože třeba kdyby Adámek měl hodně jako širokou nohu, tak se to nemusí vůbec sedět tady, jo. Klidně tady by to mohlo mu, mohlo by to mít jako tady uplé nebo něco, tu nohu bys do toho sice jako narval, sedla by mu na délku, ale prostě bylo by to uplé, tak to taky není dobré na tu nohu. Jo, tak mě to jako překvapilo, no, takže a samozřejmě, když jsem viděla, co tam má za měřidlo, tak tam měla jenom to klasické, co jsem tady viděla, že mají úplně jiné, než máme my. Prostě takový plastový odlitek nohy a dítě si na to stoupne a prostě je tam jenom ta velikost, vůbec tam není šířka na změření. Já vím, že jste mi někteří psali, že barefoot boty nebo takové nějaké mají, že to tam měří i tu šířku, ale jako mě jako dost překvapilo to, hlavně ne to měření, ale mě překvapilo to, že paní vůbec neskontrolovala, jako jestli mu sedí nebo nesedí. Že to nechala v podstatě na mě, tak to musím jako říct, protože to jsem zvyklá jinak, jako jo, na trošku jiný servis. Já to říkám z mého pohledu, člověka, který pracuje jako v obuvi, v dětském oddělení a vím, jak dlouho prostě kontrolujeme tu botu na tom dítěti, každém, aby jsme si byli 100% jistí, že to prostě sedí. No a dál, co jsem koupila, tak jsem koupila sprcháč, pak jsem si musela koupit štětec na make-up, protože jsem si ji nevzala z Irska, takže tady ten Ebelin bude mi v pohodě stačit, nechávám ho tady. Adamkovi jsem koupila linolu krém, který bude taky tady mít. Koupila jsem si Dove Go Fresh se okurkou, protože mi došel spray. Taky jsem si koupila tady ten jemný, ultrajemný kartáček na zuby, protože mě hodně krvácí dásně. Já absolutně nemůžu používat jako tvrdé kartáčky, to prostě by mě asi vypadaly všechny zuby. No a tady je ta Adamková mast. No a koupila jsem si papuče na doma. Byly ve slevě za 59 korun. Ano, Aneško. 59 korun v Pepku. A dneska musím říct, že jsem fakt se setkala se samýma milýma lidma, takže jenom apeluju na to video, kde jsem říkala, co se mi v Česku nelíbí, tak samozřejmě, že jsou i milí lidi, jo. Já jsem to tam v podstatě konkrétně i řekla, že samozřejmě, že jsou. Ale že jsem mluvila tak celkově jako o společnosti, no, ale dneska opravdu jako mě ve městě pomáhali s kočárkem. Do autobusu jsem si sice musela jako říct, ale neměli problém, takže super dneska. Protože Adámek pořád spinka a nám přišla nová enigma, tak já si jdu na chvilku číst. No super, nemůžu se na to dočkat. Adámek pořád spí a už máme 3 hodiny, tak já se jdu podívat, jako, jak spí. Tak jste to viděli, Adámek a Aneška si tam lebedí spolu v posteli, spinkají. Už teda spinká Adámek hodinu a čtvrt. Ale jako jsem ráda, jenom ať spinká, protože máme za sebou jako lítačku ve městě. Vstávali jsme, v kolik jsme vstávali? V 8 hodin. A vlastně jeli jsme autobusem o 9:30. No a přijížděli jsme zpátky, byly 2 hodiny, jak jsme přijeli zpátky, naobědval se, šel si lehnout a pořád ještě spinká. Takže jsem ráda, jenom ať spí, ať se vyspí. Podívejte na to počasí, jak je venku nádherně. To jsme zase, tyjo, vychytali fakt. Nádhera. Jinak by mě zajímalo, kolik z vás začalo něco dělat s těma fotkama, protože víte, že já jsem se pustila do reorganizace fotek a dneska mám v plánu to, že tady budu sedět a budu teda zase třídit. Fakticky od té doby, co jsem vám to oznámila, teď nevím, jestli to bylo první ve videu, nebo na Instagramu nebo na Facebooku, ale myslím, že jsem to řekla první ve videu, tak od té doby fakt každý den třídím fotky, takže už se tím propracovávám, už jsem objednala 2 balíčky, pokud se nepletu, myslím si, že jo. Jeden balíček vlastně v Irsku a jeden vlastně mám, že jo, to je ten, co mě přišel, který jsem jakoby viděla, který vy jste viděli v minulém videu, ale dneska večer plánuju, že budu zase tvořit. To musím, prostě musím se
tím prokousat. A já vlastně, jak jsem dostala ty fotky, tak jsem si ten balíček vzala tady k sobě, otevřela jsem ho a vymazala jsem všechny ty fotky, které jsem teda měla vytisknuté, tak jsem vymazala z počítače, takže už tam nejsou. A máme tady večer, já zadělám tady závěs, aby nám nesvítila lampa do pokoje. No a Adamek se půjde akorát koupat, má tady nachystanou tu linolu, kterou jsem mu koupila. Takže ho natřu pěkně, bude vonět, je to teda ta lehká a už jde za mnou. Ahoj! Jdeš se kupka na důlko, ano? To je pro dnešek úplně všechno, u nás už všichni spí, já jsem tady zase vysedávala do 11:45, takže žádná hrůza. Nechala jsem si zase vytisknout další fotky, takže proto jsem tady vysedávala a půjdu si teď lehnout za Adámkem. Takže se mějte moc hezky, děkujeme za sledování, pokud se vám dnešní video líbilo, určitě dejte like. Taky nás můžete začít sledovat i jinde než na YouTube, a to na Instagramu, na Facebooku. Odkazy jsou dole v popisku pod videem nebo v informacích tohoto kanálu. Mějte se krásně a ahoj.